Totiž původně budoucnost dělnické třídy, pak to teda nějak jako selhalo a Peťa mi požádal po letech, abych mu ten jeho dnešní koncert a koncert jeho kapely moderoval, což je pro mě velká čest, hluboce si toho vážím. A samozřejmě ty jeho písničky, protože už jsem měl možnost slyšet jeho písničky a vlastně já jsem měl čest i si s tebou zaspívat, to je asi 6 let zpátky nebo 7 let vlastně. Já jsem i s Peťou zpíval takhle na podiu. Na vaší akci. No, to se musím pochlubit, to ještě, když jsem byl u policie, jak jsme měli večer, jak jsem tam s Peťou zpíval, byl jsem střízliv, teda předpokládám. Jako. A takže to, že tady dneska jsem tomu rád, jsem za to rád. No a stejně tak se jmenuje i další písnička. Tohle to mám rád, ale ještě než kluci spustí, před chvílí zpívali, že tady roztály ledy. Není divu, je horko. Ale samozřejmě otázka, jestli jste roztály vy, nebo jestli jste přehřátí. Pokud jste přehřátí, kdo má rád pivo, ať jde na pivo. A Peťa Novák, tohle to mám rád.